Čau, já jsem Nosmek, já vítám už další videa na mém kanále a zdravím vás, přátelé. Dneska tady máme opět EU desítku, ano, máme tady Necromancera. A co se dneska pokusíme dát, šetřím si to tady celý den na to, abych pro vás večer mohl natočit video a zkusíme si dneska dát level 100. To bychom měli zvládnout úplně v pohodě, doufejme teda, myslím si, že jo. Houbiček už tolik nemáme, protože včera byl velký epic event, pokud jste poslední video neviděli, tak se určitě můžete jít podívat hnedka po zhlédnutí tohoto videa, anebo pokud chcete, aby vám to navazovalo, tak si pusťte nejdřív to včerejší video. Tak jo, budu moc rád, když dáte palec nahoru, taky budu moc rád za odběr, pokud jste tady nový na kanále a my se na to můžeme rovnou vrhnout. Zároveň, pokud máte ještě v plánu nakupovat nějaký houbičky, tak budu moc rád, když použijete právě můj kódík na webshopu a tím mě můžete opravdu hodně podpořit. A my už jdeme rovnou do toho podzemí, nebudu to dneska nějak hodně zdržovat. Včera to video mělo něco přes půl hodiny, to dneska toto video asi mít nebude. Myslím si, že dneska se vlezeme možná tak do 15 minutek, uvidíme. Černý fantom už byl trošku těžší, ale spadnu. A drak chladu, na něj už ta šance nebude tak vysoká, jinak někdo se ptal v komentáři, kde beru ty šance, tak šance beru na stránce SurfTools. Najdete si tam krásně, si tam zadáte údaje vaší postavy a najdete si krásně, jaký máte šance na podzemí. Jinak pevnost už stavím na desítku, což si myslím, že je od minulého videa docela pěkný posun. A dělnickou ubikaci mám na osmice, takže to je taky krásný, bude to teď docela hezky. Chci mít do konce tohoto týdne otevřený podsvětí, no. Už tady někdo asi bude mít podsvětí. Ty krásu! OK, tak tady už je hodně lidí, co má podsvětí. Mouzone, jakýho má avatara, panečku? Ty krásu. Ne, Mouzone má tohoto avatara. Tak kdo to měl tamto avatara? Tuny, že jo? Jo, Tuny má normálně takovýhleho s harfou, hustý. Ty krásu, hodně lidí jako to proskipovalo na to, aby měli už podsvětí takhle brzo. 31, to jako je dost. O nás techu tutá není nikdo. Pevnosti držím 148. pozici, to si myslím, že není vůbec špatný. No a já se chci určitě podívat po nějaký nový zbrani. Už bohužel nemáme epický event, takže epiky úplně nemůžeme čekat, ale tohle není vůbec špatná zbraň. To si asi vezmeme. Za 10 houbiček, to není, no, ty ale padají už i 450, když na to tak koukám. A asi si ji vezmeme. A když tak si protočíme potom další, ale chci si ji vzít teď aspoň průběžně na ty podzemka, dáme tam pořádný pěkný gem, tak krásný, krásný, tohle to budeme moci rozebrat, tak a rovnou si ji vylepšíme, tak a teď by se nám ta šance podle mě měla přece jenom trošku zvýšit na toho draka, jdu to hnedka zčeknout a až si zdoláme těch pár podzemí, co tam mám teď, tak potom si určitě protočíme zase lepší zbraň. 12%, 13% zhruba, to není vůbec špatný. A pak 13, 11,5 a 6. OK, dobře, takže 3 podzemí bych měl teď zdolat relativně v pohodě. Tak jdeme na to. Doufejme, že to opravdu v pohodě bude. Tady drak 13% šance, to je opravdu vysoká šance, to by jako nemělo být vůbec žádný problém. S tím, že z pátýho by nám mohl padnout nějaký pěkný epic. Vlastně i když bude bez soketu, tak se nám bude hodit. Protože si tam ten slot můžeme udělat. Tak doufejme, že nám padne třeba epická zbraň. A tady ten drak už by jako mohl spadnout určitě. Ten už by jako určitě mohl spadnout. 13%, to už jsme tam dali určitě více jak 10. Paráda, 98. Zároveň tím, jak budeme vždycky level upovat, tak se nám ta šance bude také zvyšovat na ty podzemí. Takže to je taky super. Tady ta 11%, tak padne to do 10 houbiček, uvidíme. Uvidíme, jestli to tak bude. No, nechce se tomu, nechce. Do 660 a ta šance odpovídá, neodpovídá. Tak do 650 to ale musí spadnout, tohle podzemí. To mi neříkejte. 15 000, ok. Jestli to dole. Krása, 99, otevřeli jsme si démonický portál, který úplně teď momentálně asi zkoušet nemusíme, tam stejně nic nevezmeme. A pekelnýho mimozemštěna máme před sebou s krásnou šancí kolem 7%, si myslím. A ještě to zčekneme tím, že jsme udělali pár levelů. A jo, je to skutečně 7,5%, to není vůbec špatný.
Ale vidíte sami, že to nepadalo úplně nějak hodně jako na pohodičku. OK, tak tohle bylo docela na pohodičku. A je to tam, jsme hrdina, dosáhli jsme z té úrovně a padlo nám ve finále, což špatné je pěkno. Tohle to budeme moci hodit tak možná tak do záchodu, který snad brzo otevřeme. Uvidíme, sám tady třeba padne hnedka klíč od záchodu, asi ne. To bych se hodně divil. Skoro už mám hotový zrcadlo, chybí nám pouze jeden střep, což není jako špatný. To jako by docela šlo. Ještě jsem tady dneska moc neútočil s mazlíčkama, ale jakože já se bojím, že tady úplně nebudu vyhrávat ty souboje. Můžeme zkusit teda. Super. Tohle asi nevyhráme. Vyhráli jsme, krásný. OK, tak aspoň nějaký souboje. Ten začátek se vám úplně nepoved. A OK, máme osmičkovou vodu, to by asi nemuselo být úplně nejhorší, ale si to nedáme. Škoda. Škoda, kdybychom to měli o jedno nakrmený víc, tak by to třeba šlo. Dobrý, tak jo. Tak asi pohodě. Jo, a teď teda jsme se dostali do bodu, kdy teda asi nic úplně nezdoláme, takže musíme kouknout, jestli už nám budou padat lepší zbraně. O trošku jo, to jo, OK. Na výdrž ale nechci úplně. Ale udělám klidně do ní slot, když padne jako dobrá. Na inteligenci by byla ale nejlepší. Je tam o 20... OK, tohle beru. Sice ten rozstřel není úplně nejlepší, ale je to o 41 lepší, to je jako o hodně. No, jakože nebudeme úplně konzistentní, vyjmeme si ten drahokam, protože to jsem tam dal opravdu ten největší, co jsem momentálně měl. Tak, super. Trošku vylepšíme i ty ostatní itemy. No a budeme doufat, že tenhle konzistentní damage nám bude stačit. Ještě bych mohl vylepšit tady ten prsten, jako nejde to úplně to nejlepší, ale když na to ty suroviny máme, tak jako můžeme. Rovnou se podíváme i do elevátoru, protože na ten tady nesmíme taky zapomínat. Tak a šance máme momentálně 2,5%, OK. To je jako reálný zdolat určitě. No, máme tady portál, to asi úplně ne. A koukneme na tu pekelnou zdviž. Rovnou si tady můžeme sebrat nějaký suroviny, ty se budou určitě hodit. 15 karet máme, tak to můžeme podle mě všechno takhle hezky zdolat. OK, už ta trošku prohráváme, ale jakože dobrý docela. Tak, pecka. Pecka, tak rovnou máme na vylepšení. Takže co vylepšíme? Boty bych klidně vylepšil. Ukaž, kolik máme? 1000. To potřebujeme daleko víc na to, abychom mohli vylepšit zbraň. Tak to asi zatím necháme. Pásek bychom mohli jednou vylepšit. A ještě ten prsten. No dobře. Mám nějaký redukční staty z toho aspoň. To, pojďme to brát jako pozitivní věc. 145 to bych mohl někam nahodit. 127 tady máme nejhorší, tak jako to je docela dobrý, to mi přibude docela dost statů na výdrž. Tak a myslím si, že teď jsme z toho mohli udělat klidně šanci 3%, jestli je to dole. Na první pokus, tak to jsme měli teď docela opravdu štěstí. Tak a ten gem z toho bych jako mohl určitě vyjmout, asi jo. Samozřejmě mi můžou pár lepší gemy, ale vrátili se mi tak aspoň ty suroviny z toho. Super, lepší item. To je vždycky dobrý, když mám pane lepší item. Paráda. A chtěl bych ho vylepšit ještě jednou. A nechybí nám na to jako moc, takže můžeme určitě... To je tohle, chce se mi tohle rozebírat. To není moc dobrý item na rozebrání. Ale já jako úplně nemám teď žádný item, co bychom mohli rozebrat. Tak zkusíme tady za pár houbiček, jestli třeba nedostaneme nějaký železo. Teď zrovna tady vůbec železo nepadá. Samý krystaly, ale krystaly se jako určitě taky hodí. Ale tady krásný želízko, paráda. No tak super, tak vylepšíme si ty boty. A teď bychom tam měli mít ještě lepší šanci na toho mága, na to podzemí. To bychom měli taky zdolat, takže dneska možná dáme ještě trošku větší level. Mohli bychom si pomalu otevřít správce arény, což by taky bylo jako fajné. 4%, no tak to je opravdu hezký, ale... OK, tak tam můžeme zdolat ještě 3 podzemí, sice ne s tak pěknými šancema jako doteď, ale můžeme jako určitě. No, tohle vůbec nebyly špatný pokusy na začátek. No. Dneska určitě neotevřu pyramidu šílenství, tu když tak bychom zkusili zase zítra.
Dneska to určitě nenazbírám level dostatečný. Myslím si, že dneska jsem reálně schopný se dostat tak na 107 možná. A to ještě budu jako hodně rád, no. Já ten mimozemec by jako mohl spadnout, 4% šance. Chtěl jsem dneska jet tak do 500 houbiček, takže uvidíme. Protože si chci nechávat houbičky na skipování pevnosti. To bude teď jako stěžejní docela. Yes, paráda, 104, no tak hezký. To docela jsme jako poskočili v tom levelu, to není jako vůbec špatný. Za mě mám jako docela málo výdrže, jo. To by jako chtělo mít možná trošku víc. Inteligenci mám asi v pohodě, ten damage tam jako bude. Ale mohli bychom trošku vydržet víc, no. S tím nekromancem. Tak jo, tak tady mám asi zhruba 3% šanci, tak uvidíme, jak se bude dařit. Tuším nějak takovou, že jo. Jo. 27 zhruba, tak jako taky by to mohlo spadnout relativně jako rychle. Ale už jsme se trošku přesvědčili za tu dobu, co hraju tuhle postavu, že ten nekro není tak konzistentní. A to asi nikdy ani nebude a nikdy nebyl. Tak, ale určitě bych fakt chtěl na těch 500 houbách skončit, ale myslím si, že to stejně trošku přesáhneme. Jako vždycky. Domča ten je 109, takže já si myslím, že ten dneska už taky asi dopušoval, že budeme muset počkat zítra, až dá 110 a otevře si taky tu pyramidu. Ale nevím, třeba má ještě nějaký ESO v rukávu. Tak a my koukám, žádný ESO v rukávu, tady na draka šílenství nemáme. Přitom jenom o dva levely vyšší než ten vulkanický duch, který už jsme zdolali. A to jsme zdolali hnedka na první houbu, což bylo jako zajímavý. Ale tady se mu jako úplně nechce, no. Z toho bychom měli tak 105 a půlku. Yes, přesně tak, je dole. Správce arény, no bomba. To než se zase rozjede ten začátek, to je jako něco neskutečného. Dostat se na těch prvních 1000 run, to je fakt jako hardcore. A asi bych to neměl dělat, jo, protože pak budu litovat toho, že nenajdu gemy, ale dám se tady o 10 statů lepší gem na sebe, proč ne? Tak, a teď teda bych zkusil ještě to poslední podzemí dneska. Ale myslím si, že tam jsme určitě na nějaký šanci kolem 3%, možná trošku nižší. Jo, 3% rovný, tak to je dobrý, to není špatná šance, tak to bychom mohli zkusit z dola. Myslím si, že do 500 hub to bychom museli být asi hodně lucky. Ale jako nej to vyloučený, ale myslím si, že to bude stát určitě víc. A je to skutečně to poslední, co dneska zdoláme, protože na toho devátýho si úplně nevěřím, na toho intiáka, no. Tam ani nevím, jestli na to mám šanci momentálně, myslím si, že ne. Ne, nemám. No, na to mám málo tý výdrže, na to budu mít málo HPček. Takže to asi úplně nehrozí. Už jsme pod 500 houbama, to se mi úplně nelíbí. To jsem úplně dneska nechtěl. Ale do 450 si myslím, že si můžeme ještě dovolit. Jakože strop. Yes, no tak krása. To není zas tak hrozný. S tím, že já ještě trošku XPček získám určitě z toho. Z mazdíčku, protože tady mám docela dost podzimí, které jsem ještě nevyklikal. Tady dáme 1, 2, 3, 4, 5. 5 mazlíčkovských podzemí, což by mohl být zhruba tak level. Ale odklikám to asi až dodělám úplně celou hospodu dneska. Abych z toho dostal co nejvíc XPček. Takže tak. Takže jo, takže dneska se dostanu tak zhruba na 108,5. A zítra bych snad se mohl dostat na tu 110. A dáme si další video. Spušování pyramidy šílenství, no. Dneska to máme všechno, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu moc rád za palec nahoru, za odběr a vidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čau, haha.